Takže tady jsem si pořídil Bentleyho od Rytma. Rytmáči. Hlečko. Jeně, nechal si stočený okýnko u toho báva. Jo, já jsem zapomněl, ty vole. Čumek teďka budou chtít, vole, že se tam nemám co dělat, vole. A že se... Toč? No ty vole, to ani ne, vole, Toč to je to, provokace. Toč to, vole, ti říkám. Já ti říkám, natoč to. Máš toho Bentleyho tady? No ty krále. Já to potřebuji jenom otočit. Tyhle, to je asi docela drsný tady projížděme teď. A toč to, a nepřestávaj to, nej ty koule, to natočit, vole. No, A ty koule to tady projet, to. Tady ten Abarth, to je Karlov Beach Club. Ty ale oni si nás ani nevšimli, ne? No jasně. Ty krávo. A tady? Tady? Tak jo. Tady někde necháme naši kung fu pandu, ne? Jsem zapadl. Ale kde mám nechat toho Bentleyho maskovanýho? Přes to. Dáme nějaký Arab, vole. Takže tady je naše parkoviště pro naše sociální verzi. Nemohl bych tady parkovat ty auta taky? Červený. Ano, to je červená. Červený. Tady je černý ta kareta. Dáma chravole, jeho to není, teď to ještě odvej. Ty vole, Megan zase. Tady máš. Hele, moje auto. V černým. Aha. Moje auto v červeným, vole. Kalifornie. Dream on. V8 biturbo, máme V4 vysavač, vole. Tady je Maserati, Mazda. Maserati. Tady je druhý, aby kdyby se mu jedno rozbilo, tak měl náhradní. Tady je, vole, 68. vole, Ferrari, vole, Kalifornie. Tak, ale tak tohle jako, to je pro mě ideálka. No, to je Jaguárek starý. 12 starý Jaguar, no. Ten nás se přejede s tím skútrem, tak to bude mít tak za půl milionu. Teďka to škrábnutí na tom Bentley. Bentley. Co je tohle modrý Ferrari? Tohle taky není špatný. Ty okýnka stažený, ne? Žádný problém, vole. Češi jsme tady jenom my, jo. No, robí tyhle chudinský káry, bravo. A my tady nekrademe, vole. Dobře, no, tak teď tady na to naše Ferrari. Hele, Škodovka, vole. Tady natoč ten brutální vodku, vole. Tady to natoč. Teď to vypí.